baví. Tak se podíváme. Vymoce ovládání. A nedá se tím pohnout. A škoda. A jako teď se pohnul. Teď se pohnul. Hey. Jo, jede. Okay. Já jsem čekal, že všechno vyletí do vesmíru. Dobrý. Mě arma zklamala. 420 zkouška. Jo jo, máme všichni. Já ne. Zraz už hej. Když jak teda pojďte za mnou. Ještě jednou 420 zkouška. Slyším, slyším. Čujem. Takže máme... Máme hambička a máme tohle z toho vozidlo s jakoby s minohledačkou, ale minohledačku má stejně host a derpy, takže to je v pohodě, to prostě roleplay věc. Takže si jeli rozvrhnit, co si vememe. Tady pak můžeme naložit věci do toho auta. Kdyby jsme potřebovali třeba, ale není to... Nás pět. Já si jdu zatím pro ponožky, afk. Jo, dobrá, dobrá, dobrá. To asi stejně radši počkáme. A co to je za věci, tohle z toho kola nějaký, jo. A palivo. Jo, dobře. Já nevím. To keby, že prý tam jak vycházíme to ještě obucháme v scénu, tak. Jako je nás tady pět akorát, no. Řidič, tři pasažéři a střelec. A proč si nezobrám toto lepší večer? Toto máme pohledat, no. To je proti mi. Zpět. Asi je to jsem bude. Zpátky. Jo, tak si vezmeme akorát to. Akorát to, jo. Asi tak jako já. Jo, pět, nevadí, nevadí. Dobrý. Tak jsem, mám tam ještě aspoň nějakou pneumatiku nebo něco? Jo, dejte tam všechno, co se tam zajde. Ok, nakládám. Jo, taky nakládám. Ono se to dá naložit do nulovoce, to je dobrý. Hmm. Může se to nakládat do správného. No, jeden kanister asi stačí. Hraní kolo nemůže být naloženo, asi už je... Asi už to je plný, jo, no. Asi už to je plný, tak dobrá. Jo, kdo je teda kdo? Mám řídit. Čekej, ty seš jakoby... Já jsem radista, prostě ani se... komunikovat? Ne, no jakoby jo, když se něco stane. Ale jinak ne, jinak jsme v pohodě. Derpy a Ghost jsou ženisti, jo. Aha. Jo. A Master jak co? Granatomet. Granat. Ten, kdo nás má krýt, no, případně. Jo. Tak já nevím. To dopadne špatně. Kdo, chce někdo na střelce? Já střelec asi, že jo. Mástry. Tak já běž na střelce a ty dám můžeš jdou pořídit. Okej, okay, rozumím. Počkat, já se jenom přemístím. Je, to je to pěkné, to jsou emeryčka. Jo, prejdu zadu a sedím vedle tebe. Ale tady máme žrádlo vzadu. No. A vodu. Vynikající. Ukáže, super, voda. Takže jedeme, jo. Takže smysílečka je v pohodě, tak jo no, tak můžeme vyrazit. Jo. Když tak jeli jakoby naviguj, no. Počkej. Počkej, kde my jsme? Jsme tady. Vojenská základna. Vezmeme to asi normálně po silnici, nebudeme to brát. Jo, rozumím. Nějak přes to. Já mám, ty vole, já mám v tom, v autě úplně nějakou přepálenou vzdálenost vykreslovat. A. Rutinní mise, podle mě dneska nic nepotkáme za nepřátele. Takže jsou tady talibánci v okolí. Jo, jo, jo. Ale tady asi ještě nebudou, co? Ne, ne. Jenom tam, kde jste nehlásili, nejspíš tam budou se jo, že jsem chtěl poměl říct, že někteří civilisti odmítli evakuaci na svoje vlastní nebezpečí. Prostě dementi, takže se tam, no. Že se může stát, že potkáme civilisty. Tak jim zastřelíme krávu a vezmeme. Ale většina z nich se stála do města. Nemám. Je to v autě. No. Sara na řadí je na operovatní vozidlo. A je v autě, tak. No, no. Teď že by se ti rozbil ten dron. Jinak tohle auto vydrží RPGčko mimochodem. Někdy. Kozí před náma.
zabije tě. Kozí! Začni mi vaše kozy! Tam musí přijdet Adam s tím zastávem kůl. A jako dávat třeba výbušení do kostovi taky to znamená. No, jo, to můžou být, to musím se dělat bacha. Derpy s Ghostem musí sledovat minulou hračku, no. Před náma civilisti. Nějací. Můžeme se jich zeptat, kde jsou tady se, to je taky ten, tady je sekundární úkol. Aha, dobře, tak tady, dobře, tak tady zastav poblíž. Tady doprava, mám někdo zastavit? No, popřít prostě. Ale ne. Tady někde na tom palubě. Tak jo. Tak vystupujeme. Okay. Já zůstávám, že jo? Jo, Master, ty zůstaň. Dobrý, dobrý. Hello, dear. Haló. Dobrý den. Jo. Aha, dobře. Nechceme z vaše zboží, chceme se zeptat, jestli tady máte nějaké problémy poblíž. Jsou jenom kupci asi, kterým to vlastně řeknu. No, neumí ani moc dobře to naší řečí, neumí česky. Jo, jo. Ale jako vypadá to dobře tohle to. Já nevím, ještě tady někdo poblíž je. Tak pojď, tak pojďme zase zpátky. Nastupujeme. OK. Teda zpátky, dál pojedeme. Jo, jo. Tak, jsme všichni, můžeme pokračovat. Wow. Tady máme. Creed Home Alabama. Tady máme ruiny. Ukázku, jak se tady opravdu dobře. Just like Alabama. Tady doprava, že? Jo, jo. Jo, to už by mělo být zhruba to, co vidíme před náma. Ty rovný pole. Jo, jo, jo. To brzdí, ty vole, jak. Tak jo. Co to bylo za zvuk? To byl ten ropný vrt, či to je. Tak, kujovina. Tak jo, ještě jít dál. No moc teda tady zakrytý nemá. A civilista, civilista, vachá. Vidím ho. Tak, jste před náma, no. Ještě. Ten to má. No, tady zastav nalevo. Okej. Okay. Tak jo. Ty master teda zůstaň na střelce, yeah, zatím vystupovat už ostatní. Tak, pojďte. Achtung Minen. Achtung Minen. Ještě, jo, tamhle to už začíná. V téhle ulici nalevo teda jsou už doleva rovně, a i rovně. Jasně, tak jo. Dobra, tak pomaly asi postupujeme. Jasně, vezmeme to asi napřed doleva. Nebo teda, ty se Ghoste přibliž zatím k těm barikádám. A podívej se po okolí, jestli něco neuvidíš. Vypojďte zhruba. Jinak na jeho západě máte civilistu a zdá se mi, že je zamaskovaný. Tak se ani dáte pozor. Jo, civilista na jeho západě prý, no. Jsi tam? Jo, civilista běží za masku. A oni mají šátek všichni. Hej, ale postupuje po té... Jako, neměl by tam co dělat. A ten, to, tam, jsou ten... to jsou idioti, no. OK, ale to já nemůžu. To je jejich problém. Jo, nejsme za to zodpovědní, no. Ale my to máme zjistit i tak radši. Takže tady je zatím... Zatím to je čisté, nevypomí to nič.
Jo, dobře, tak půjdeme to nalevo napřed. Jo, takže... Počkej, Derpy. Jak chodím? Až tak, jsem nebehal, chodím. On natěž mi na hladačku. Já vím, ale já chci, aby šel napřed Ghost. Až uvidí okay. Nějakou minu, tak řekne. Ty Derpy vyzkoušíš mi na hladačku. Já si každopádně Mastery už klít nebude, za chvilku. Jo. Když tak se Mastery přepni na řidiče a popojeď blíž k nám. Tím můžeš postupovat, Goste. Problém? Mám vysílačka. Nemám ji v inventáři. Mi se originál zmazala vysílačka. Aha. To slyšíme. Ale vysílačku ne. Vysílačku ne. No já jeho nemám. Nezmizla. Tak já ti spamnu, no. Mal som ju. Zatím krejde. Agresívny civil. Ja bych ho poslal pryč. Ja neviem. Jdete pryč, civilisti. Ja nemáte co dělat. Huš no, kšá prostě. Šuš. Šušen. Oh, dobré. Ďakujem. Neviem, prečo sa mi zmazalo. Oni utekli. Máš jo, dobrý. No, dobré. 420. Testujem. Jo, pojď. Jo, pojď to počuť. Mám jít pomalý, alebo? No, tak asi můžeš pomalu, no, nevíme, co tam bude. Začínáme za hento pásko tam, ne? Teď půjdeme. A zatím po cestě. Ano. Pásku? Jo, běž tý pásce a podívej se, jestli tam něco neuvidíš. Takže tady můžou být nějaký ty dráty. Čisto. Dobrá, tak se vrať zpátky. OK. Co hlásil velitelství nebo něco bylo? Ne, nic. Jo. Že je tady krásně. Jo, je tady krásně. Čekaj, a v tomhle se tam může taky něco být, tady v tomhle to? No, tak to jako ne, to můžeme jenom proběhnout max. Yes. Hlavně je to co je na cestách a po stranách ulice. Dobrá. Aha, civilista se vrací. No. Tam by to logicky nedávali, že jo, co by tam by zabíjeli houbaře nebo co zbíjeli. Takže ty máš Derpy taky minohledačku, jo? Mhm. Dobře, tak asi je větší šance. Půjdeme teda dopředu tady po té silnici, zatím ty Ghosty se drž vlevo a Derpy se bude držet vpravo. A jak budem chodit? Aby som ne tato, ale prostě šikovnáče. Hlavý kontrolce. Hlavý kontrolce. Mal by to fungovat, to je základné. Varme, hlavně. Počkej, cože? Hlavý kontrolce. No mé chození, je? Kuze stačí asi. To je shift kuze, nebo alt? Altu teda, ne? Alt. Ne, vlastně alt je hejbání hlavou. Pozri se v nastavení, jak ovládání pohybky. A tam to máš na... Pohybky, teď normálně vykračují civilisti. Kde to je v přeplutí? Jak jsem říkal, některý jsou idioti. Můžu nebo toho běhnout, musím se obacha. No, tak jsou to. Nějaký muslimové, že? Hlavně to je jejich maskování země. To je jedno Derpy, tak když nepřijdeš na to, jak se chodí, tak prostě poskakuj dopředu. Prostě popobíjaj dopředu, nevím. OK. Aha, lavy kontrolace. No. To jsi zvykal, ne? Kontrol jsem hovoril, nie? A ty hovoril. Kontrol. Kontrol? Tak jsem, dobré, to je jedno. Prostě běž Derpy. Oni mají jenomé kukly na hlavě. No. To říká, že jsou maskovaný. Tak jo. Už jenom to je podezřelý. Jo no.
A to, že tady chodí tak nervózně tam a zpátky, to je ještě nervózně. Oni mají vlastní biznis, víš co. Mastery, přepni se na řidiče a asi pojedeš pomalu za náma. Ano. Když tak, když bude nějaký problém, tak se přepneš na střelce a budeš nás krejt. Tady to vypadá, že je čistý, takže my Joe kupujeme za nima. Okej. Okay. Já si udělám radost a udělám tohle, doufám, že na ostatu... Je Joe bude sranda? A to nebude žít na mine. Ale bacha na tu věc. Ale já jsem to chtěl právě na smátra. Ty vej, to jsem dali ty policajti, to nemůžeš srazit. Doufám, že to nějak zabezpečili, Ghost Derpy, že to fakt viděli, že tady nic není. No, tak... Ale tak prošli tudy, no. Jako jo. Já jsem chtěl nechat napřed poslat Ghosta, doufají, že tam bude nějaká náloč. No. Máme minu. Jo. Výborně. Dobře. Derpy, tobě to taky hlásí ta mina, abys viděl, že to funguje? Nie. Musí jít blíž asi. No, já ju vidím vizuálně, nebýpa mi to. Jo, takhle, dobře. Tak asi se to pokuste neškodit, no. Když tak tam běžte a Ghosta jenom ty, Derpy bude krejt. Můžeme asi jít blíž k ní. Asi bude lepší tam posílat jenom Ghosta. Modlete se za mě. Jo, push beep. Víme jenom, že je bezpečná silnice, no. Víme nic o těch budovách. A jasně. Teď to bouchne. Tyhle se vrací zase. Jo, to je IDčko. Jo, to je IDčko, tam jsou tam odpadky. Když tak Derpy, jestli má volný batoh, ať to bere do batohu ty výbuštiny a pak je dává do auta. Je mám velo města, to půjde zoberám. Jo, tak až to defuzne. Jo, to je dobrý nápad. Polka batohu právě. Zneškodina. No, tak mu to řekni, Eli. Jo, super, Ghosta Derpy, běž tam, vezmi tu výbušninu, dáme ji do auta. To bude to za váma, ale teďko. Jo, super. Můžeme postupovat zatím. Jo. Právě mi asi preskočilo, co jste. Dobrá práce, Ghosta. Idiot, ty vole. Počkej, já mu řeknu, jde do prdele. Vypadněte odsaď. Myslíš? To je možno, tak možnost to je, no. Ty vole, asi... Počasky, já jsem mám jednu minulou, ale to nevím, tak. Tak dej do auta, Derpy. Zvažo! Save jo! Opatrně, Ghosta, jo? Nevíme, jestli tam je čistý. Pane bože... Já jsem snažím zvědět. Já ty vole. OK. On prešel cez hůru. To je fakír! Jako dějou se to divný věci tady v téhle vesnici. To je pravda, no. Mám odpočít doleva, alebo jít rovno? Vezmeme to doleva, takže pojď Ghosta tady zase po levý straně, Derpy po pravý. Doufám, že ho to odradí od toho, aby se sem vracel, ty vole. Teď jenom slyšíme výbuch, víš co? No. Ale za to my nemůžeme. No ne, ne. Oni tady nemají co dělat. Mám jít za tebou, Lius, jo? Jo, pojďte, ty máš, ty můžeš taky popojet. Ano, ano. To vůbec vypadá tady tohle sto. Jo, to vypadá, že bereme dobře. Tady máme ještě ty domky, no. To by asi potřeba taky potom projít všechno. Nevíte, jak se zapíná něco jako ve stylu, aby mi to drželo tu samou rychlost? Vím, ale radši to nedělej, nebo nás zabiješ. No ne, já pojedu pak pomalinku. Ale já nevím, na co to je, bohužel. Nepamatuju si to. Ale zemový Derpy, teda Derpy, Master, jak ti dobře slyšíme, když seš takhle zavřený v autě. Wow, bacha, lagy. Pozor, lagy. Jo. Dobrý, dobrý. Ne, že tě Master dobře slyšíme, když seš vevnitř. No, já vím. Jo. Zabočíme tady doleva, ještě to projdeme nakonec, odsud. Dobrá. Doleva asi, spíš. No, to není doleva. Spíš doleva.
Dobrý. Co tam je za auto? Hambičko nějaký rozbitý. Jo. Ale to je asi tam nějaký. To tam už je dlouho. Nějaký vír, no. Je to tam dlouho, vypadá to, že to je vyhořený. Tady mimochodem jsou furt bugnutý ty zdi, že jsou travnatý. Přitom by měly být normálně jakože z prostě z pouštního kamene. Mína! Jdi na ní, Gosté. Já mě vidím, ale. Ať tam jde tím droidem spíš, no. Bane. Jo, dobře, tak zkus použít toho robíka. Počkej, ale. Ale jako můžem použít robota. Jo, tak ho zkus. Jako vidíme v akci. Můžu schovat za auto. Děnku mám. Jo, pojďte. Schováme se za auto, kdyby to nahoru vybuchne. Vlastně on to bez tak vybuchne, že jo? Tak ho to odpálí. On to vybuchne. No, jasně. Tady nejsou domy, takže. Takže já do nás. Počkej, vstup, prosím vás. Jo, pardon. Dobré. Tak epic. Teď dát pěknou zpátečku, to by bylo nice. Já myslím, že by to spíš zničilo to auto. Master by se podíval na oběžnou dráhu. Jak okolí to vypadá v pohodě. Jo, super, super. Dobré, chlapci, jdeme na to. Ještě mi bylo to. Bžum. Tak. Jak natáhnu tejt, jo. Aby se nepřevrátil. Tě. Jasně, no. Ten zazdí. No, to asi já rád víc za to auto, protože... Jo. Já jsem chtěl zasouvat, nebo nebudu to dělat. Ne. Udělat pokem, ale... Jako můžeme... Dobře, teoreticky to můžeme dovnitř, ale nenecháme tady Gusta samotného. A tady se bezpečí. Nepřijde nějaký tam je bož. No jasně. No, já si potřebujem. No. To je. Tam. Pre? Odpalujem. Ty vole. Jsi mohl možná říct dřív. Co kdyby někdo nebyl schovaný. Ne, tak mají smůlu, měli jsme. Výborně. Dobrá, to asi. Doufujeme, že už tam žádná další asi nebyla, Goste, co? Neviděl jsem tam. Ne, ne. Musíme to stejně zkontrolovat. Jo, souhlasím. Okay. Dobré, jdi pojď sem. Kolik to má nábojů? Nekonečno. Aha. Cože, to je hodně lepé. Nevím, o tom může být. Jo, jo. A ono to má i na baterku, ne? To se vybíjí postupně. Hej, má to světlo. Jo, jo. Já bych mohl označovat nějak zhruba místa, kde jsme už byli. To jsem jako dobrý nápad. Čárou, no, nějakou. To já smažu to modrý, jestli chceš. Jo. Nasal jsem. Jo, teď jsem smazal i mojí. Promiň. Nevím, akože, hej, tam tu čas, kde je ta páska, tak tam by to technicky, akože, malo být čisté, ale keď tam byla výbušina, tam, tak já to tam idem ještě rychlo pozret. Počkej, tam je někde nějaká... Ještě možná derpím už, no. Jo, Goste, derpím ještě tam ještě. Tam je někde nějaká páska? Na levo. Tamhle. Jak se zapíná ten omezovač? Jo, tamhle máš. Co? Jak se zapíná omezovač rychlosti? Tak se podívej se do ovládání, já nevím. Já jsem se právě díval. Já jsem to tam neviděl nikdy. Jo, oni tam měli tu pásku jakože, že tady až to, jo, až tady to vlastně začíná tím tam pánem. Tam jde v podstatě o to, abych si prostě jenom držel určitou rychlost, kterou budu mít. Všechno čistý? Hej, už jsme zjistili, ať čo Ghosto vymaže vysílačku. Aha, to je dobře. Budeme ještě tady vnitřkem. Prozkoumáme ty domy,
To by... To je dobrý, no. To jsem čekal, no. Tak vy si... Tak buď můžu zaspavovat dekonečnou zásobu vysílačky od toho auta. Jo. A nebo to kost přežije bez vysílačky, jako nemí nás ne, málo. Ne, to je lepší, kdybys měl vysílačku, no. Můžem tě míny, co jsem zavěl zo země, dávat sem, do toho auta? Musíš. No, dávaj do auta. Jakože já to nebudu furt ze Zeusu zaspamovat. No, tak dej hromadu vysílaček do auta, Joku, jako si vezme... Master, já z toho radši vyleze tím pádem. To co? Jde z auta, prosím. Ty si koste vezmi třeba dvě vysílačky a ať máš nějakou záložní. Dobrá, ale budem si muset dobrat nějakou. Ale vždycky předtím ji vytahovat. Použijeme medího. To by možná malo pomoct. Dám jich tam 30 víc, krát koste asi to ani nebudeš dělat. Dobrá. Tak. Je to tam. Jakou má tam jenom hledačka to? Vzdálenost detekční? 15 metrů. 15 metrů. Tak jo, vybaveno. Prosím. Tak jo, proskoumáme ještě to vnitřkem toho obdélníku. Jsme prošli silnice a ještě musíme prozkoumat domy. Takže pojďte. Aha. Jaj. Aha. OK. Respektive... Jako ne... To je joke. Tady. Joko? No. Víme, že ty domy jsou čistý, co jsou podél té cesty, nebo se do nich taky máme podívat? V domech by to nemělo být, ale jako kolem nich prostě, no. Může to být i tady na tomhletom prostranství prostě, jo? Jako teoreticky, jo. Tak asi bude lepší, že se tam podíváme, no. Můžem, no. Takže počkat. Jen se dívat, no. Zhruba tady tímhletím směrem běžte, koste derpy, jo. Derpy, jo, běž s gostem dopředu. Rovnoběžně na tu silnici, jo. Okej. Okay. To... Nalevo od těch domů, ne napravo. Ghost neslyší, protože nemá vysílačku. Asi zase. Ech. Až mu tady Derpy řekne. Derpy, běž Ghostovi a řekni mu, kudy máme jít, asi se nemá vysílačku. Čisté, toto. Jo, aha. Máme jít, jsem chtěl, abyste šli nalevo od těch domů. Pojď ho kupem tam. Dobrý. Tak to. Jo, takhle, prostě vnitřkem toho dvora, nebo co to je, nevíme, jestli to je čistý tady. Pojď při těch domov, já budem toto, mezi. Na Azimutu 204 za kopcem jsem viděl nějakou ozbrojenou osobu, dávajte si pochvál. Nedokážu identifikovat, kde to byl. Jak daleko zhruba? Jo, vidím. Tam na tom kopci, asi on 204. Už je za ní. Jo, vidím. 207 od nás. Kouku, vidíš ho? Ne. Ty tam... Jo, vidím, běhá tam nějaký bílý fakír. Horizont, no. Máme tady jeden kontakt. Ozbrojenej patrně. Je to daleko. Jsou nějaký táčkové. Je to daleko. A je to poblíž toho Azizaitu. Vidím zatím jenom jednoho. Jde si jenom kam. Jo, ten asi vybíhá z té vesnice, o které nemáme žádné zprávy. Ale nevíme, co chce. Ale je každopádně daleko, no. Z žádného strosu. A budu ani dál pozor. Jo, Master, hlídej ho. Co tady? Já jsem to tu obdehal, mohlo by to tu být čisté. Jo, celá tahle ta oblast i tady, odkud je derpy? No, derpy to tam, já jsem to tímto směrem, mohlo by to být čisté. Takže dá se, takže když to takhle nakreslím, tak prostě tahle ta oblast je v pohodě, jo? Ještě se pozrím na ten pravou hornou rohu, je dom. Dobrá, ještě tam běžně se podívejte. Tím se můžeme dívat tudy. Vypadá to, že byl sám. Jo, byl. Ještě ho vidíš někde, nebo se schopil? Ne, už jim zaběh jakoby tamhle tím směrem. Jo. Jako ten Azizajt je, no.
Tak já nevím, třeba šel jenom na houby nebo něco. Je to možné, že to byl nějaký myslivec, no. Tím jsme tady ale žádný moc dílný civilisty nenašli teda. No. Nevíme, co se děje. Třeba najdem. Co se týče toho kontaktu, tak jsem momentálně ztratil vizuál. Jo, ani my ho nevidíme. Ale pozoruj. Pozoruju. Koste depy? Prošli jste? Prošli jsme, to je to čisté. Dobrá, tak budeme pokračovat severně po cestě. Pojďte za mnou. Běžím. Ať Mastry jde za náma, ne? Jo, Mastry, ty nás zase můžeš následovat na sever. Tak jo, zase běžte vy dva dopředu až na konec silnice. Můžeš to spíš otočit, Mastry, jo? Nebo já to spíšem až tady. Normálně něco skřípe v pochu, ty jo. To jsou ty, no to jsou ty ramenti, kozlíci. To? Tamhle to? Ne, ale to není ve hře, to je v pohodě. Jsem si myslel, že mi sluchátka něco dělají, nebo nějaká zpětná vazba. Jo, jo. Prostě se mi, ne že by mi pískalo v uchu, ale prostě mi tam něco skřípe. Jasně. Asi to je potřeba promazat. Mína! Vidíš jí? Já půjdu na lepší pozici, abych měl rozhled za nás, jo? Je prý, ovdě. Můžeme odpalit tímto, Edim? Jako asi to není technicky blízko tomu, no, takže asi můžeš. Asi nevadí, Joe, co? No lepší, než k tomu chodit. Jako když to je pod autem, tam se k tomu nedostane. No. Je to prý v tom zničeném autě. Jo. Tak jo, jdeme za auto. To je Dýho. Dobrá. Okay. A, do krytě. Já si dám vysílačku do inventára. Jo, to je dobrý nápad. A, nemám jich. Když tak, hlídejte ten jeho západ, jo. Pro jistotu. Jo, derpy, můžeš se tam dívat. Já ho hlídám taky, ale s tím jízem. Tam byl jenom jeden, no. Jestli tam jsou nějaký další. Dobrá. A... Kožit. O, tady. Dobré, připojit, terminál. Ujemout. Dobré. Jedině na to. Do toho. Chyre. Bali, jde na to. A jsme měli, že možná jsme mohli ještě vzít záložního Eddieho. No nemáme. Máme jenom jednoho půjčeného. No, tak si mohli měli ukrást toho trénovacího. A dvě pod tím autem, nebo ještě nějaká další? Pod tím autem, velmi blízko. Jsou při sebe. To prostě jo. Odpal, no. Odpal asi. Je, no. Odpalujeme. Kurva, netrafil to sám. Jedna je dole. Jo. Druhá stále je aktivní. Snažím se najít. On je asi za tím můrom. Zatím bych to, že to nepřevrhne, s tím vystřelíš, když to máš takhle vysoko. Aha. Tu zbraň. Jo. Tak tam s tím, nevím, že tam s tím můžeš opatrně najít. Já to zkusím ještě. Tím pustím. Najít tu výbušninu. Jo, nevidím, dobré.
Vidím je na... Kde je? A i na minulohledačce jste tam měli dvě? No na minulohledačky vidím, ale já ji tam... Ale... To jsem byl příliš daleko. Aha, jedný má minulohledačku na 50 metrů, víš ne? Aha. Dokonce tam to lepší trošku. Takže může být někde kdekoliv zatím v té oblasti, jo? Ještě jedna. No, je tam mezi tými šutrami, ale... tím brokmi. Jo. Detonovat, že? Můžem to odpalit granátem. To bylo střepiny zbytečný. Nebo na to najet autem. Jo, to je dobrý nápad. Dobrovolník. Ještě s to mínou vnitři. To se trošku nevyslel. Jo, jo. A ty tam ani nevidíš, goste, nebo ji tam jenom... Nebo ji tam jenom slyšíš? No... Já tam vizuálně nevidím. Ale Eddie uvidí, to je z... Jo, a je tam na tom místě v té zíce prostě. No, on je jakoby v tom. Tak já nevím no, to by si teoreticky mohl zkusit zneškodnit. Ale zase... Zkusím obísť. Ještě se tam podívej, no, jestli na ní nějak neuvidíš. No. Až tam jazdím s tím Eddiem a Kokonko, ale... To nevadí. Ale... Od toho to je. Ne, jasné, však... Lepší, když exploduje on, než my, že? Teda jako... Chudák Eddie. Chudák Eddie, no. Zase... Bude se muset koupit další. Ale teda dělá to zvuk jak normální, ty vole, kulomet nějaký. To jsou ten brokovnice zrovna. Jo. Mají broky. Mám zase znova vizuál na ten kontakt 210. Azimo. Chodí tam. Jo. Teď ti ukeřu. Už jsem je našel. Tak jo, pryč s ní. On je velmi dobře za... Ač? Jo. To byla velká. Eddie to prežil, ale v pohodě. Bylo to asi 4 metry, ale úplně v pohodě. Štět, malý. Je to Eddie. Jasně. A když má Eddie minohledačku, ještě tam je nějaká mina v okolí? Víš čo? Neviděl jsem. Takže se tam předpokládá. Mám na 50 metrů, ale neviděl jsem. Může to tam... Může s tím zajet. Tak když už to tam máš... Jsem papéry. Jo. A dobré, mal by to vydržet. Jako už je skoro na konci, ne? Tý cesty zhruba. Hej, pozdravím se. Tak už tam nemusí, ne? Ale medzi barákmi, že náhodou niečo nie. Bo tu sú nejaké ruiny. No, jo, to je pravda, no. Medzi barákmi nie je nič. Palba! Odkud? Po Eddie střílám. Ze severu, no. Tak se s ním vrát. Jak jede ty vole? Chudák Eddie, jo. Ježiš! Tam střílejí. Boost! Mám tam zajet? No, půjdeme tím směrem asi. Ty tady, Goste, zůstaň. No, to je... Malu jedu, jo. Jo, opatrně no, ať nepřijedeš Gosta ještě Mastry. No, právě. A to ne, já ho to zastavím blízko a... volnit. Ovládaně, dobré. Dobrý. Dobré, jsem připravený. Tak jo, postupujeme na sever. Když tak to tam asi Mastery můžeš prozkoumávat, no. Koukám, zatím nevidím. Tady tím s tím směrem to téma. Ty stopovky šly od západu, mám tam. Ten frajer je na západu, na severu. Za stěnou.
přímo za tou stěnou. Jo, jasně. To dělal po něm střelo Eli. Eli, teda Eli, po jedním střelo po něm. Pozor, jedu? Jo. Jedem za auto. Máme nějaký. Tak jo no, tak postupujeme. Asi se nemusíš plazit, Joku. No, já se kryju, víš. Jo, dobrý. Jo, je tam bacha, napravo, zatím. Lagi. Oba dva dola. Oboj seriózno lagi. Jsou další? Nebo koho tam dole? Jo, jsou dole oba dva. Nevím, jestli jsou tam další. Nevypadá to. Dobrá. Jdeme to overit? Jo, goste derpy, běžte se tam podívat. Ty tady zatím hlídej Joke. Jo. Ok, dva je mrtvý. Kožní partizáni. A další, víš, Joku, kontakt 177? Tam, jeden mal batuské package, on to s raketem. Patrně tam něco je mezi těma stromama, tam je... Na tom kopci v dálce. No. Jo. Ale jako by se šel dolů. Jasně. Jinak měli jsme další kontakt, ale už zalezl a nevidíme ho. Patrně zase další táčkové. Hlídáme to. Kterým směrem? 177 azimutu od naší pozice. Opět ten kopec. Jasně. Neslyšíš něco? Ne. Ghost s Derpym se přesunou na konec té silnice, co je tady proti nám, ještě to zkontroluju tam. A pak se budou vracet. Ok. No. Já se slyším, ani nic nevidím. Já jsem chvilku slyšel něco podobného jako speeder, tyjo, a říkám what the fuck. No. Jo, to tak, ale strašně potichu, já nevím, jestli... Tady ještě namotí ta zeď, co je u mě, akorát. Když jsem to slyšel. V tom žijou nějaký brouci. To je moje fantazie, těžko říct. Nakoukněte i k domům, když už tam jste, ale opatrně na ty dráty. Rozumím. Když se přesuneme zpátky, budeme jim... Máme mínu. Jo. Máme tady někde projekt? Máme tu mínu. Jo. No, to bylo něco. Ještě tady zůstane, ještě se nehybej mástry. Já jenom otáčím se. Jo, dobře. Palba! 50. Dostal jsem ho. Dobrý. Jste v pořádku? Dostal jsem ho. Ano, žijeme. Byl jeden, no. Tam v tomto. Kde byste viděli tu minu? Radši to ukážte na mapě. No. Nevím, je to na mapě. Ukázal jsem to. Jo, dobrá, díky. To byl, o tam tu zhruba přišel ten bastard. Wow. Ten z toho automat je nějakou taky funkční minou hledačku? Ne. Nemá. To je jenom kosmetický. Jasně. Chlapci, teraz mi držte palce. Jsou to dva velké.
ti všechno goste. Oni nejdu. Nejdou? No, nejdu. Je to možný, Joku? Nevím. Když to jsou bez miny, já nevím. Co to je? Jak to vypadá? A to se vám hlásí na minohledačce, jo? No ne, já jsem pritom. Já stojím pritom. Ne, jako jestli to je mina, jestli to není něco jiného. Je to mina. To dvě velké miny. Tak já tě radši odpálí, no. Že se to nejde zeškodnit. Jo, vidím tě. Zneškodňujem. Jo, dobře. On je tamhle v tom průjezdu. Jo. Zneškodněné. Dobrá práce, goste. Přesuň se dál podél té cesty a ty derby pojď od toho místa, co je gost, teď k naší silnici. Ještě to prohlídneš cestou sem. Vezme derby ty miny. Jo, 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 ať je vezme, no. Azimut 200, vidím kontakt nějaký. Co za tý hoře? Ne, tentokrát jde směrem na ten kopec, jak kdyby. Přímo azimu 200, běží tam na kopec. Nevidím ho. Nebo u těch keřů, jo. Ty jsi víš než já, takže... Já to nevidím. Ani já. Mám ho na mušti. Jo, vidím. Bílej ten, no. Přímo 200, no. Kde se tam ty míny? Kde je do auta, no. Okay. Ale asi si ho nemusíme... Asi nám k ničemu teď nebude. To je daleko furt. No. Takže tady je to pospouvané. Tady mi předpokládám taky. Přesunem se ke straně Gostově, tady toho asi moc nevykoukáme. OK. Jdeme na to. Kontrolujeme ještě budovy. Jo. Když tak běž derpy napřed, pomož tam Gostově ještě s tím proskoumáváním. OK. Můžeš popojíždět za náma, mástry. Ale opatrně derpy, jo. Tady to prozkoumali, že jo, doufám. No, tudy šel, tudy šel. Jo, je dobrý. To čisté. Tady Hansi ten pastel, co pás. Jo, prý to je čistý, říkal gost. Takže jste se vrátili na tu křivku. Jo, vy jste tamhle, dobře. Takže tady ta celá oblast je v pohodě? Mohlo by být v pohodě už. Chceš ještě pozrnout do tamtých budov, nevím, či se derby díval? Já jsem šel rovno tak po té cestě. Jo, tam, jo, dobře, tady se ještě podívejte, tam se ještě podívejte. Tam k tomu, že tady vůbec přišel, no, tam asi žádný problémy nebudou. Bastardi. No, tady se tady ale schovávali. No, obyčejní tážíci, no. Tam ten neměl rakety, ale ne, nikdo tam neměl raketomet. No. Což je velmi znepokojivé. Jasně, no.
ten byl oblečený černě a tam ten, co běžel okay, vrátil, ten byl červený. Bílej. To byl určitě jejich velitel. Jasně no. Co ten lesík? Bylo v něm něco? V tom lesíku? No, v tomhle tam na východ. Je v tom lesíku, tam já jsem tam nebyl. Jo. Máme se tam taky podívat, Joku? No, jak nevím, proč by dávali do lesíka miny, tak no, to asi ne. Dobrá, takže to tady máme v podstatě prozkoumaný. Asi jo. Tak jo, nastupujeme. Pojedeme odsud pryč a podíváme se, jestli tady nejsou nějaký ještě civilisti, kteří by nám mohli povědět něco dalšího. V té rafinérii ropný by mohli být. Jo, dobře. Uvidíme. Tak jo, můžeme jít. Hej, jako, já mám vidět, teraz. dobrý, hej, ale vy jste neviděli ty dvě vybušení a teraz odpáte exit interakciu a nič. Jo, to je ono. Byť úplně nalepený na ty vybušení. By tam bylo ta interakce, ale by zrazu zneškodili. Jasně, no. Jako dá se tady jít někde? A nevím. Dá si ještě dál. Jo. Že tady to nevypadá, že by měli nějakou příjezdovou cestu normální. To, jakože... Jo, tohle je asi příjezdová cesta. Aha, tady nikdo asi není. Čemu by se podobalo? To bylo myslím, že jedna kapitáci DLCčka. A tam jsou. Jo, tady jsou nějaký. Tak jo, zastav. Hej, mají 1203, nevertěj. Podívám, povídáme se s nima. Mastery zůstane na střelci. Vy můžete vystoupit klidně. Aha. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady žádné bomby továrna. Taliban okolo vesnicích, ne tady. Hlavně okolí Azizajit. No, už jsme viděli někoho tamto vybíhajícího, nepěkně vypadajícího. Hlavně vyvěcí. Takže to bude asi, jo. To bude asi tam, kam se to místo vydáme, ne? Tak jo, nastupujeme. To musíme prozkoumat, no. Asi. Jo. Ale ještě bych se možná porozhlídnul, když pojedeme okolo, nebo se můžeme podívat na ten dům, co tam je. Jo. Na ten druhej, takže to vezmi na jich. Nakreslí to, když tak, nebo? Jo. Tak, zhruba tam do toho místa, zatím zajeď. Jdi doprava. Jo, doprava. Jako na tom kopci byl vždycky jenom jeden ten v tom bílém, ne? Prostě tom... No. Jakoby jinak jsme tam nikoho neviděli. Palba! Palba zlava, palba zlava. Tak já nevím, no. Tady zeď venku, protože si... Jo, my si dáme, který to se zazná. Říkej čo. Mastery to dostal. Ještě raz oznamuje Mastery to dostal. Jo, víme, jako jste, díky. Derpy žije? Derpy žije. Jo, dobrý. Nic nevidím. Přebijím. Zatím nějak, jsou na jihu, ale nevíme kde. Asi v tom obydlí. Jo, ale...
stalo, co se tam znovu vypustilo. Já nevím, prosím. Až tak si popojeď. Ne, čau, to celkem dostalo. Ty bičo. To je pravda, no. Tam má nějaký kulomet těžký. Na jeho prej mástry, v tom... Aha, tak to popojedu. V tom něčem, co by tam mělo být. Tam výška někde, bo to je jediné. To znělo jako výška hlavně. Chci tam střídlo, střídlo, střídlo. Ano. Střídlo po mástry. Vidím to. Jeden dole. Dívejte se tam pořád. Dobrý. Já tam ten zase potlačovací palba, nikoho nevidím, jo, jenom abyste viděli. Nejspíš jsou... Už nikoho dalšího nevidím, ten s tím kulometem je mrtvej. Nebo co to měl. Jo, super, ale i tak se tam budeme pak muset podívat. Jo, tamhle to je, konec to vidím. Kontakt. Jedno městě. Nějaká městě? No, tam je nějaká dědina. Město, dědina. Ty vidím. To je jedno, tam dobře. Za náma čisto, kolem nás taky, je to jenom na jihu. Minimálně jeden tam ještě byl, probíhal, jak je ten vchod, tak tam proběh a šel směrem doleva, takže východně. Jak moc to schytalo to auto? Podle všeho akorát kolo by mělo být nějaký špatný, ale jinak dobrý. Je potřeba ho nějak to opravovat? Já si myslím, že ne, to kolo to vydrží snad. Když tak to můžeme zkontrolovat. Já ještě ale trošičku popojedu, abych viděl na zbytek toho areálu. Jo, popojeď. Ne. Ne. Ale já mám křoví před sebou a stromy. Jo, pojďte víc to na západ. Jo, okej. Pojď. Budete to vidět, protože jsem trošku lépe. Jasně, no. No a ten slidnou kopec, ty bičo. Jo, jako ten kopec se dá využít k našemu prospěchu. No. Ale, nevím, no. Prý tam ještě minimálně někdo jeden byl. Jestli ho tam tu utek. Určitě tam je. To bychom viděli, to bych řekl, že čo? Nemám nemakat dál. Já nevím, no. Asi se nějak přiblížíme k tomu blíž. Mám tam zaje? Počkej, to tady vypadá. Ta dyška byla šelená jinak. Ustřelila, ale dobré. Jako jo, no. To je vrak vrtulníků, ty vole, jsem se lek. Myslím si, to je tank tam, ty vole. PT-72. No. Ale to bývají to vrak. Hej, jako... Nemám rád náhodně generované výbuchy. Dronice, přesuneme se k tomu. Mastery, ty se drž nějak jako u nás a popojíždej za náma. Rozumíme. Žádný jiný krytí, tady máte přemýšlení.
kontakt. Nevím, jestli je, jo, je zbrojnej, střílem. Kontakt ve okně. Je dole. Dostal jsem ho. Dobrý, postupujem. Jde ve okně, znova. Dostal jsem ho. Ze západu palba, kontakty, jeho západ teda, sorry. Asi mu 230. Schovejte se poblíž vozidla radši, pojďte k vozidlu. Je dole, na tom jeho západě. Tam byl jedinej? Střelba, střelba. Poněkaď pálí někdo z jihu, nevidím. Pohodě, jako jste? To byl The Enfield. Jsem dostal do ruky. Jo. To je dobré. To se sákne. Ne, no, to se sákne. Mají tam nějaký vozidlo vevnitř. Jo. Kontakt dole. Dobrý. Tak jsem ti zaprdal potom. Jo. Tak mastery popojížděj dopředu, my se budeme držet spíš to, u tebe. Asi lepší. Držte se podal vozidla. Mm-hmm. Pacha na to okno, ale nevím, jestli je dole. Něco tam práší. Nepozor, to jsou vzvědomější. Tak, stůjte. Vidíte? To frajera? Ne. Na pravo, jeho zad. Jo, vidím. Tam ty dva, já. Je tam někdo? Mi zdá, že by se ještě mohl prehnout. Mina. Tak, asi. Mina? Něče tu píká. Dobře. Jo, tu na. Idem. Derpiku jste, přesuňte se k těm zdem a dávajte si pozor. Můžu popojet ještě? Dobre. Jo, můžeš. Počka. No, ale jaký teda. Náš hlapná mína, pozor. Kde? Abych na ní nevěl, víš, tak... Ne, ona je v... U těch dverách, no. Jo, dobře. Tak jedu, jo. Učím to obít, já zneškodí. Dobře. Hej, pozor, puška. Stoj, mástry. A to se mi krvá. Puška. Vidím kontakt s střílem. Jedu. Albo začo trčí z barážku, a to je asi... Textura, ta našlapná věc je kde? Ta je jako uvnitř nebo? Ne, ale je tam při dverách. Jo, tam je, vidím. Ty je. Dobře. Vidíš ještě něco mástry okolo? No zatím nevidím nic. Dobře, tak... Zacouvej trošku, pozor, necouvej ještě koste. Zacouvej, ať nejseš pro jistotu tak blízko tomu, jo. Můžeš couvat. Já musím to ale obít z druhé strany. Teraz... Nemůžeš tudy, jo? Akože zkusím to, ale... A... Nevím, či to půjde tak. Opatrně goste, jo? Přesuňte se zatím k vozidlu. OK. Jako případně to asi bude, můžeme použít toho robíka. Ty vole. A to je z druhé strany, čiže já se k tomu nedostanem. Dobrá, nepokoušej to. Dostaneme se tam i nudy. Od nás je obíz, ne? No. Pojďte ke zdi. Jo. Yeah. Ne, prosím. Ty si mástry můžeš to tady popojíždět, pokud něco uvidíš, nebo když tak se drž u nás. No dobře. Já to projedu a uvidím z kolometu, jestli něco uvidím, když na vyšší pozici. Já vidím jo. Jo, taky. Kde? To jsme zad jedna. Jo, vidím taky. A já nevím, či to je moje... Jako může tam být, no. Wow, to je to dobré postřílo, ne? Že jo, to teď, ty vole, bacha. Možná granáty by nebyly od věci.
mám. Tak. Je dole. Mám házet? Jo, to tam. Házím granát. Další kontaktní rům mě zastí tady. Au. Nemám na něj, nevidím ho bohužel. Já mu tam hodím granát. Vychádzaj tam, střela. Zo šikma, jeho hodníko. Vidí na dvere. Jo, jo. Cestu ve triesku. Tak já mu tam hodím granát, když je tam. Wow. Házím granát. To nebyl jeho granát. To nebyl. Já jdu blíž ke zdi, abych se podíval za ní. Nevím no. Můžeme jo, tam vlítnout. Tam nebyl Astrid, ten tam můžu tam hodit flash a vlítnout tam. Já nevím. Ty jsi kde má Astrid? Já jsem na východní části toho obydlí tady prostě, toho areálu. Mm-hmm. Ještě jeden nebo vnitř. Viděl jsem ho ruku. Ty jsi kde derpy? Při druhém vchodě. Jo, tak běž k mástrymu a můžete tam postupovat taky. Aha, co tady to teda vypadá? Je tam ještě někdo? Nevypadá, ale napravo úplně to bude. Nebo na levo úplně. Tak já nevím no. Jestli tam chceš hodit flash? Asi jen tak to tam hodím radši. Tak jo, hodil tam, podíváme se tam. Ok, házím flash. Dokází flash. Jdu tam. Au. Dobrý, čistý, napravo. Ja. Tak jo, opatrně, pořád nevíme, jestli tady ještě něco není. Jo. Já mám to hlavy. Jo, vidím ten drát, bacha na něj, jo. Jo, jo. Aha, hej. Něco na něj postrat. V té budově je teda pozor, může tam být ležící kokot. Tak jo. Volný trh v té budově. V budově je kontakt, v budově. Tam ty ležel, ty jo, se probral, nebo tam vyběh. Na start. Jo. Tak jo. Prohledejte zblí budovy. Ty se kostete a postarají o problémy. A co pak to tady mají, ty jo? Arzenál. Automobilový. Tohle po nás střílelo. No. Jo, jo. Ale bacha na ten barák, tam ještě něco může být. Jasně, no. Super. Mám ji zabrat, či? Dám ti do vatou, Peter. Okay. Ale bacha na ten barák. No, sorry, jo. Sorry. Mám tam jít, když tak teda. Ne, počkej, goste. No, mini by už viděli asi, ne, kdyby. Jo, dobře, tam byli. Dobře. Ježišmarja, tady. Chudák Eddie. Nalevo čistý, ale nevím, ta místnost, bacha na tu místnost. Jo, já se podívám. Jdu nahoru, jo, teda. Jo. Ty vole, dobrý, mrtvoly tady jsou. Tady čistý. Střecha čistá. Zkontrolujeme ještě ty baráky. Se ještě podívám. Místnost, dobrá, jem, čistá. Ty se tady položili jak bezdomovci v pražském metru. Barák čistý. OK, ty tady jsou taky hezky položili. Oni jsou ale fakt jako v bezvědomí ležej. Počkej, jak se podíváme. Ale jsou mrtví všichni. V těch autách jsou zbraně a RPG, to bychom si mohli zabrat. Můžem to odpálit, ale nemáme, vlastně máme výbušniny. Já nevím. Zeptej se Joku velitelství, jestli s tím máme něco dělat. Zajímavý je, že oni fakt všichni leží jako... Jo, dobře, rozumím. Mm-hmm. Jako leží velmi... Rádio mám v autě, takže jdu volat do auta. Jinak prohledáno všechno? Ahoj, mástry. Dobrý den. Zatím se skupme u vozidla na jihu. Máme to tady nechat bej, můj prostě potvrdo jedou tady. Taky stáč, taky zemská armáda. Tak jo, jo. Prostě se nemusím do vysílačky. Neopravíme to nějak to auto?
Jako lidi, je to psal na řadí, mělo by to jít? No. No, zrpy. Tak si jim podpsat na radí. Kam jdeš? Kam jdeš? Radí, je v autě. Je v autě, no. Aha. No bo tam byla ještě jedna, víš? No, tak použij tu naši. V autě. Neodmluvej. A jak se to robí, že jsem to nerobil, hej? Tak si to vyzkoušíš aspoň. Co robit? Dej ace menu na to auto. No. Mohl by tam být jakože ošetřit, alebo to tak. No, nie, běž na motor, na myř třeba. Já radši vystoupím, známe Arty. Jo, jo. Jo, dobrý nápad. Jo. A možná i vypnu motor. Vypnu motor. Ne. To bych musel na řidiče. Zobral ty to? Nezabral jsem tu onu, lebo nemám na to město. Aha, tak musíš se jí sebrat, jo. To ti potom nepojde logicky. Tak. Myslel jsem, že Arne trošku inteligentně, aby si to zobere. To je zajímavý, co jeden kulomet udělá s takovým autem. No že jo, to jo. Ty jo. Tak na to stříkal dehet nebo něco. Ty jsi docela předved ten kulomečík, ty jo, nehledí na to, že mi dal headshot. Velmi, velmi přesný, ty jo. No a jako, trefil jsem na první dobro, no, což je docela podezřelý, na to, že jsem ptáčko. Jasně no. Aby si prýs k tomu, dať interakci a tam by malo být, že... Na čo? No. Tadu mám. Ha. Nevím, či korektně, ale počkej. Tadu nářadí. No, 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 ano. No. Interakce ani to není. Jinak já možná vím, jak tyhle z dva umřeli. Přehádám, že nikdo z nás nezabil, že jo. No já mě, jako jestli se nepopojíš na Master ještě tímhle směrem. Tady toho zabil určitě, co leží tady. Ale tady ty dva podle mě umřeli, tak protože tady taky byl drát. Hej, guys. Papci. No. No. On to neopraví, protože ten hal, že to ukazuje, že ta struktura na integrity, to auto úplně v pohodě. Jasně. Jako, on je vizuální. Ale to by mělo jít i tak, ale tak dopředu. Nebo on je poškozený jakoby jenom kolo nějaký, no. Možná ale... by to mělo jít u opraveneckýho nákladňáku úplně do kompletního toho stavu. No, dobrá. No, tak pojedeme tak prostě... Nastupovat. Počkej, chce mi vyložit na... Ano, chci se bez klientu. Už máš teď nějaký ještě mini u sebe nebo něco, tak to dej do toho. To je málo. Protože keď vybuchne auto, tak vybuchne štílo. Nemám si vůbec toho druhého auto, tu sadu na řadí ještě jednu. No není čo? Potřeba. Stačí. Ona se nespotřebuje. Já nevím. Když máš klíč a šroubovák, tak ho přece tak se nezničíš jednou opravou. Nastup derby, nastup. Tak, také Joku vrát se stejnou cestou na silnici. Rozumím. Rozumím. A tady už jsme udělali vše, co jsme mohli. Je zajímavý, se na nás v podstatě upozornili sami. Jsme se za nimi chtěli podívat a oni začali střílet sami od sebe. Tak jo, a nalevo. Tak oni viděli, víš co, jakoby ten prostě cíl, tak prostě po něm museli střílet. Jasně, no. Dementi. To jsou táčky. Tady už nemáme kam jinam, bychom se mohli podívat. Ale ono je opravdu ani nejvící. No, mně se to nelíbí, ale... Tak ale je to prostoré na... Jasně. Jakože je takový zakalený. Tak to. Opatrně, tady by mohli někde být všakový. Jo, kontakt. Ano, přesně tak, vidíme. Přímo před náma. Jo. Má střílet? Jsou to teroristi. Máme krytí vůbec nějaký? No, kameny za náma. Mám teda spustit palbu nebo? Počkej ještě. Já nevím no. Jako mám... My tady ale už jsou pozoru, už jsou pozoru. A kurva. Granátomet, pozor. Oh, to byl raketomet. Já nabíjem ty vole. Jo, tak... Schová... Ano. Já to už nenabíjem. Jako asi jo no. Vystupil jsem nabíjem. Jo. To je válka, kurva. A vím. Pozor na levo, ale by tam nahoru zase ten šel ten fucking po tom kopci. No fucking. Hej,
pošlem tam Eddieho? Co by jí udělal? To bylo zvláštní. On dokáže střílet. A tak nemůžeme ho nechat zničit. Tak, já zkusím tam, hele, já tam radši se schovejte za voz, já tam zkusím na svůj pár granátů. Okay. Dobře. Čak, jsou tam ty vylisti. Ale jako... Říkáš, byste? Čak, jsou tam ty vylisti. Tak jako tam jsou teroristi. Tak jako jsou tam teroristi, takže... Okay. Takže jestli jsou tam teroristi, tak oni jsou ty. Oni je rukojmí neberou. Neberou rukojmí, no. Je teroristi. Tak jako mají, oni mají raketomet, že jo? Tak jako... No, kterým po nás vystřelili a zachránil nás hitbox stromu. Zachránil? Hitbox stromu. Oni trefili do stromu, co byl před ním. Dobrý, no, máš. No, dobrý, ne? Jo. Já vracím se na střelce. Jo, vracím na střelce. Nás není zrovna moc. Kurva má. Tak já nevím, no. Do toho to asi tam půjdeme stejným způsobem, jako jsme šli na ty bastardy předtím, no. Yes. Ale to by bylo fajn, kdyby mástry mu ještě někdo popojížděl. Já klidně budu řídit. To bude úplně dělání. Dobrá, tak jo. Rozumím. Okay. Abych nemusel podpřepínat. Tak se vydejte po silnici a my půjdeme okolo vás. Rozumím. Jinak v joku, víš, jak se zapíná ten omezovač? Nevím. Je to delete. Nerby vystup. A kolečkem myši reguluješ rychlost. Jasně. To pak zkusím, teďko to nepotřebuji. Je to docela pohodlný, že to nám... Oh, odkuj. Olva. Derby to dostal. Tak počkáme. Nevím, odkud střílí, nevidím ho. Ne, dole. Jo, je dole. Nevidím, co to. Za to barikádo, za to barikádo. Ty vole, já nic nevidím. Dobrý, dostal to. Taky nic nevidím. Jo, tamhle vzadu se... Jo, v těch kasárnách, nebo co to je? Ty píčo. 290, no. V těch kasárnách jich tam dost, jo. Teďkom se hodí ten granát. A nevím, jestli se... Když tak chvíli řekni, kdy mám popojíždět, jo? Zatím jdu stačnou po takhle. Jo. Pořád jich tam spousta v tom kruzoru. Pořád po nás nějak střílej, jo? Jo. Tam má, to přesně tam. Kolik si jich tam namnožilo, ty vole? Jsme bez náboju. Bez munice. Vystupuju, jo? Jo. Dobrá. Ještě tím tam máš ještě nějaký granát? Nabijím do granátu, jo, nabijím do granátu. Počkej, já půjdu z druhé strany, tam na tom asi mím. Teď si se trefím, ty vole. To je hodně málo. No, to chce víc. To je tam nedostředem asi. Jako zkusím fakt hodně se to, ale nevím, no. Žítám. Ty jenom to mělo munici, tak tady je krásný výhled. Tak vcípni už sakra. Furt tam jsou, tři tam jsou. Joke, máš nějaký zásobníky dobré? Dobré nemám, spoustu. Dobrý, tak nestřílejte na místo, kde řidič, vystupuju. Jo. Aha, já jsem vystoupil zezadu, dobrý. Prostě chceš nějaký do batohu? Jo, no, já nemám batohu. Tak si je vyndej z mýho batohu. Tak já bych měl mít. Jo. Jak je to vzdáleno s mimochodem? Asi 200-100 metrů. Teď jsem viděl, že byl zasažený. No, nevidím, že jo. Kde se?
No já jsem... Ty granát trafit tam, kde je ten barák. No jako, já tam nedostřelem. A tam to. Tam asi taky ne, hele. Já to zkusím, ale nic neslipuje. Jako je ten Land Rover, no. Já se netrefím prostě, no hurá, konečně. A byla dobrá. Už nemám náboje. Ještě za granát. Kde? Za tím kamenem, tak před tím robotem, na kterého jsi vystřeloval. My v autě nemáme další granáty. Nemáme, dobrý. Ty vole, beru. Beru to všechno. To potom nevím. Ukrát to na západě. Běží na nás, hulomeč. Ne, nevidím. Jo, už ho vidím. Jo. Už na ní. Už ale je. Vím dobře? A nevím kde? Nevím. Někdo to dostal. Mastery, ne? Mastery to dostal. Je, Mastery. Počkej. Já se o něj postarám. Au! No, to je ta ostrá střelce. Rozhoď pravou paží. Dávám si drogy. Jo, dobrý. To nás chrání dobře autíčko. Vypadá to čistě. Napravo pak blízko je za těma stromama nějaká zeď. Jasně. Dobrá, Joku, nastup do auta, zase popojíždějí. Jo, rozumím. Pomalu dopředu, my se budeme držet u tebe. Nebež, lebo sa zjebež. Alba, stát, stát. V tý zelený věži, co je napravo. A zazdí, pod ní. Je za stromama napravo. Vypadá to čistě. Já nemám munici skoro. Vidíte něco ještě? Ne. Ne, ale pojistím je to už. Dobře. Jdi tam dostřelen, máš. Jo, dám si ještě do auta jeden ten zásobník. Dám ti dám dva a šetři si je. Děkujem. Ne. Nebudu to pokoušet, nebudu plejt dva. No. Tak jo, Joku, opojíždí zase dopředu. Rozumím. Před náma vozidlo. Pičo. Kontakty na západě, severozápad. Jako v okně, asi mu 277 jsou v oknech. Ti dám adrenalin, protože nevím úplně přesně, co se bude sadit. Jau, levá noha, obvazuju se, dobrý, jsem v pohodě. Co to na tebe vyletělo? Nevím.
prostřelili asi auto. Jo. Já jsem buknutej úplně kompletně. Počkej, já se zavazu do auta. Dobrý, jsem v pohodě. A dobrý výběr hudby. Přišli mi granáty. Dobré. Napravo od nás je to BDR-ko. Co? Ono furt jezdí. Šlo po poli. Ono furt jezdí? Ono tam je. Tam je šlo. Jo, ano. Počkej, máme o čem zničit? Nemáme. Máme... Rozstřelte mu kola. Někomu RPG. No, kako. Můžeme mu zničit kola. No, bo když mu rozstřelil, tak tam máš. Jo. Vystupujou. Jo, vystupu. Přebím. Je mrtvej. Dobrý, už toho vylezli. Už je zneškodnění. Ale jak se to pozdravit? Palba, severozápad. Derpy, kdy to dostal, kdy to dostal. Dostal. Je nule. Kdy ho stejně jako mě ty vole střelili pod autem. Obvazal jsem tě, obvazal jsem tě. Díky, jsem pověděl. Ten se probral asi, co? Jo. Jo, a taky jsem se koukal po tom stejným způsobem. No, vez do auta. Další kontakt, azimut 288, střílem. Jo. Je dole, další. Přebím. No, ale musím potřebuji. Já myslím, že to má víc munice, ten kulomet. Mástry asi střílel moc. Jako solil jsem to, no. Do těch davů. Ale teď už, no jako je pravda, že teď by se možná taky hodilo, no. Ale doufáme, že už vyběhli všichni. Nebo většina. Tam nejsou už další granáty, že jsem na to mohl myslet, tyvo, aby jsem se tam mohl. Já mohl, si dát. Asi odložím potom Brena do auta, vezme si AKčko. Já mám 3/4 zásobníku. Tak. Můžeš Joku zase nastoupit, rozumím. Se. Provedu. Co dostaneme k tým mrtvolám, tak to bereme tak. Ale jako nejedu tam moc blízko, než si zkontrolujte tu pravou. Jo. Jestli vemíš, že to není. Stoj. Možná to budu mini. Jasně, Koste, no. Koste, jde dopředu. Super. Ty Joku asi tam můžeš vystoupit. A to by jinak, kde to normálně? Já ještě popojedu už tak, jo, za nima. Tak, z toho vystoupil jsem. Máme toto zkontrolovat, že? No, zkontrolovat, co se tady stalo. Kde my teď jsme? My jsme teprve? To ještě nejsme jako ani tam v podstatě, jako jo. Čo, my jsme teprve tady. Tamhle ještě jedno místo od nás tam. A ještě jedno pak na severozápadě. Vidím kontakty 322 v budově, střílem, jo? Jo, mal. No. To je docela dobrý nápad, to budeš rychlejší. To budeš mít stamily. Bejt dole, byl tam v okně jeden, nemrtvej nejspíš. Nebo jsi se schoval, nevím. Mhm. Já nemám bohužel
Já mám jenom prostě mířit za železný, já jsem se zapomněl. Berem si nepřátelskou zbraň. Dobře. Co tamhle ten co tam válí? Prosím? Většině nemám radši zobrat já jsem lahší. Koho? To je RPG. Pohodě, já se pohledám rychle. To je, nemám nic. Já nemám Medio na sebe, věc. Já. Je to tady čistý? Čisté je to tam, ano. Dobře. Jste vezmeme zásobníky? A tu jsou frajery, oni každý nosí po jednom zásobníku. Tak jo, asi nastoupíme a popojedeme k tomu. Můžeme jít. Jo, ty máš raketomet, super. Ano. Ano, zatím se ošetří. Můžeme jít do toho zajaca a tu misi do Star Wars, kde jsem neviděl ani chuja s tím termalom. Cože chceš? Zabít zajaca. Jaký zajaca? Zabít zajaca. Nastupovat. Jo, myslím asi zajíce, ale ne zajaca. Jo. Pasivního zajíce. Já budu na... Tak jo, popojíždě... Doleva. Doleva, no. Podíváme se, popojíždě tam. Mástry prostě jenom ohrožují tím kulometem. No právě, já ohrožuji, jenom. No. Já budu zastrašovat. Chceš je zastrašit prostě. Tvak. No, přesně. Aby jakmile tě uviděli, tak aby to... tekli. Oni mají docela koule, oni neutečou. Bacha. Zimu 300 v tý budově na moře. Jo, ano. Ty vole. Ano. Dobrý. Další. Zuzadu. Někdo to dostal. Jo, vidím. Dostal. Ne, dobrý, všichni žijem, dobrý. On byl zabudou. Vidí toho Urtusa. Spole, zabudou. To tady valí. Je tam RPG 18 v tom Landru, kde ho chceš. Nechci. Ty víš, možná zahodně. No tak od toho máš RPGčku na zádech. Ok. Postupovat. Máme postupovat? Já nevím. Asi jo. Jdeme. Asi čistíme, víš. No. Zlaté AKčko, žádné 3 režimy střelby, len 2. Čistý. Za to většině, to budou mýny. Napravo to je právě čistý, nalevo taky. Vypadá to tady čistě, podívejte se do baráčku. Čistý. Rozumíme. Čistý. Čistý. Ty vole. Tady mám základnu. No tam je taky ty, koukám. V3 hezky. Jdeme ještě tudy. V3. Čistý. Mám to tam. Nejoke, máš lozo? Čistý. Lozovor? Má. Máš brašno na nohu? Jo. Jo, dobrý. Jo. Dobro. Ta prostřední budova ještě jsme ji neskoumali, takže dávajte pozor na to. Jo, rozumím. Ani dveře otevřít neumí a chce vykrádat. Tak kopu ti prdel a ještě já to vydělám. Lak? Oh. To byl jiný lak. To byl Helix. Helisk. To ne já. Tak ty, jdem se dívat do jejich duší. Dobrý, přesuň k vozidlu. Rozumíme.
Jdeme k vozidlu. Jeronimo. Tam. Ryb nohy. Ne, v pohodě. Zlomil jsi palec. Cože? Zlomil jsi palec na zemi, vidíš to? Palec si tam nechal. Ale ty hory, tyjo. Góry. To nevidíme každý den. To ne, no. Bereme lampďák. Letěl motýl do pusy. Budeme s tím driftovat. Jako nemá to kolo v pohodě, no. No to tady necháme. Tyjo, my máme kol, že bysme je mohli prodávat. Ne, Kantaru, ne. Ale jo, klidně tam zůstaň, hele. Kam mám jet? Tady to má smysl. Zpátky a po silnici potom zase na tu poslední. Yes. Momenty od... Já ročím. Od něho. Tak, opatrně. Jo. Dívejte se. Před náma jsou landňáky nějaký nebo skurvy syni. Bůh ví co. Jo, vidíme. Kurvy syni. Ale nikdo po nás nestřílí, takže... Co za námi? Co? Před námi, landňáky. Kontakt před náma u těch dveří u landňáku. Jo, vidím. Jak tam šel, jenom jak ty vole na nákup. Tam nesu nábojit. Dobré, dole. Já stejně střílám full auto. A pak nemáš náboje. Však ale je to AK-čko. Munici to je veľa pre ňo. Já nemám high-tech optiky, jak vy. No já mám mířidla, takže jako železní. Já mám... No tak ale ty máš aspoň dobré. Já mám posraný iotech. Ty jsi posraný. Já vím. Hej, jakože můžem... Ne. Zabít dvě muchy jednou ráno. Nemusíš. Ty vezmu víc granáty. Joku, nasedni do autíčka a zase pojížděj. Provedu. Brm. Auto brm. Stav. To se mi nelíbí, to se mi kurva nelíbí. Někdo to dostal, kdo to dostal, beru ho. Kam tam? Někdo to dostal, jo, healuj ho. Ano, healuj ho, ty vole, jestli chceš to. Lay of hands. Tady máš holy light. Ty vole, ale ho dobře dosekali. V oknech jich je spousta, a zmut 200 pade. Krejte v okolí vozidla. Jo. No. Ne? Trochu krve. Oh. Trošku, ale iba trošku. Malinko krve ztratilo. Díky. To bylo joku spíš redemption než... Jo. Dej krev zaklínači. Tak dej krev zaklínači, okej. Okay. V oknech jsou mrtví, za zdema taky a nic dalšího nevidí. To se mi zdá, nebo to auto je... Zatím. Řekněme, co to je zatím nimi. To auto. Zatím, počkejte. Co říkáš, goste? To auto. Je zapadlé v zemi. Co? Vidíte. Je na krivu. Jo. Ono je asi rozbitý už. Máme docela dost. No. Ne, nevadí, už ho asi nebudem potřebovat. Teda, že bychom chtěli ulic zpátky do základnu. Tak jo, půjdem do budovy. Je to do budovy, do komplexu. Tak to je. Jakože mám úžasnou CQ bez brna? To je naště jsme docela zajímavý je. Ale no. Pojďte se na tamhle toho okna, v té budově, úplně to vpravo, tamhle by to je kulomet. Co? What? No. Ale na druhou stranu. Ještě ke všemu. No, protože on tam někdo chcípnul a asi jo, to jako bylo. On tam nechcípnul, vím jako že... Okej.
Tak to si tam položil. Ho tam zasklili. To si vyfotím. Vysklený kulomet. Lebitvě ty kulomet. Nová tažítka zbraň. Ale tady ten, ten hajzl mě docela vyděsil, ty vole, protože tady jsem byl za zdí a on najednou vyběhl z té zdi jako hlaveň, tak jsem se díval. Jasně. To je tažík. Ještě někdo napravo. Mám pokračovat dál? Jo, pokračujem. Hey, oh, let's go. Yoda. Yoda, I am. Yo, man. Spousta mrtvol. A bad boy you have been. ne. Oh shit. You will have... Oh. Tak ten dostal dobrou. But dick fell off. To byly ty... Tomu se z toho nadzvedla sukně, ty vole. Freedom! Hele, otevřený dveře, mám tam prskou. Oh, kontakt! Dobrý. Čisto. Paráda. Já to vidím. Čistý. Tak tohle si vyfotím. Čistý. Já si to odfotil. Čistý, thank you. Čistý. Jo, protože... Čistý. Hello. Hello. Já budu mít normálně tři pady. Jeden z dalekohledu, jeden z venku a jeden z tadyma. Jako tohle to je prostě... magie je chaos, no. No, jako jo, no. Ještě k tomu to v okno není ani prostřelen, víš, jak jsem střílel. On si to střílel, jo? Jo, já jsem, ne, já jsem střílel na něj, ale aha, nevím, jestli on vůbec něco stihl udělat. Jasně. Aha, tak jsem si nechtěl. Necháme je tam. Co ND? To už je, ne? No ještě musíme, ještě na severu je to malinkatý prostředí tam nějaký. No, teď to na sam severu. No, dobrý, tady to v pohodě. Ještě se přesuneme k poslednímu domku. Tromku. Let's go. Přesně tak, chůzí. Jako ta chůze v té armii není ještě tak pomalá. To je o tom to dobrý. To třeba ty to vstan Andreas, nebo ty vole ve Vovku, nebo v něčem, to je mnohem pomalejší. Jo no. To tak se nesmíš divit, když máš po každý postavu toho dětka se sklíl. Jo. Proto mám CJ Anims. No. Tak už teď má animace. Teď už běží jak CJ. Byť mám takový pocit, že chůze je taky jako CJ. Jo. A ta je rychlejší. A tak to si můžeš nastavit chůzi, že jo, jinou. To je pravda. Když je takový, jo, není to špatný. To funguje nejlíp jak může. Teda, formace ještě bylo no. Tyve, tady další kouka, máme úkaz. Počkej, kde je úkaz? Ta noha. Nebo aspoň nějak. No jako na morče to nemá. Ten tam byl dobře rozlámaný na tom screenu. Jdeš dokud pro vozítko a... Jo, dobře. Pokusím se ho dostat z těch ty vole tekutých písků. Dobrý, už jsem se ho dostal. Tak jo, pojíždej zase na sever. To bylo tím, jak po nás střílel, tak to vozidlo se chovalo jako pštros. Když to zahrabalo. Tady přivezeš se se mnou, jo? Derpy bude potrestán za subordinaci. Tak jo, dobrý. Budeme se tam podívat. No tak, kontakt, střelba, dobrý.
Ghost má další CQB zbraň ve sbírce. Já musím mať. Když tak pojďte někdo se mnou, prosím vás tady. Já jdu. Jo. Jste. Jsem pivíš. Hej, on tam leží. Maráček čistý. Vstupujem. Jo, jo. Teď to je čistý. Dobrý, ještě jenom levo dobrý. To je za úkaz to prostě. Je tam tu a... Nikdo na? Není. To jsme jí, to jsme... To jsme jí trefili dobře, tyjo. Když je mrtvej tady. No. No jako jo, no. My jsme museli být až tam. No. Napadá mě střih, jsem sem nestřelil granátama ten, co? Já mimo chodem krvát. No jako... Stejně nějaký potok. Potrou. Prozkoumali jsme vše. Že jo? Tak jo, tak se... Vrátíme asi do auta, co? No, ale počkej. Velitelství ještě něco nemá. Ještě jsme neškontrolovali tady ty stromečky. Jo, pojďme se tady na jejich alej. Nějaká tráva. What? Good job, Alvin. Okay. To tam bylo bezvědomí jedno ajíčko, jak jsem ho zabil. Jinak by to neskončilo. A. Výborně. Takže teď se můžeme vrátit na základ, nebo se můžeme vyfotit a vypodpojit se, jak chcete. Počkej, ještě jedna věc. To co? Nepej se ohňostroj, jak kouká, chápu. Jo, dobře. Hej, a cože, jak jsem ho robil ohňostroj? Tak si koste odpálíš to, ty auta, co tady jsou. Potom. Okay. Dobra. Ináč, mám úžasnou CQB zbraň. Jako joke. Krása. Krása. To je jasný, nebo? Jej! Jak tady ty vole, jaký lidi si ohňostroj čím den. Pušťať ohňostroj no. Mimo... Toto. Pojďte, pojďte. Co si o nás pomyslej, ty vesničani. No. Už je ohňostroj mimo Silvestra si budou nás myslet, že jsme kokoti. Odjedeme dál, Ghost si vystřelí a... No jako na druhou stranu tady furt něco vybuchuje, tak možná nebudem takový dementi. Jo, to je dobrá, to je velká pravda. To je kraj, kde jsou na to už zvyklí, no. Tak jo, asi dejme až... Já tu nechám to PKM-ko, vezme si to Brenna. Já jsem to jedný na ten moment. Ale jsem zase... NE! Tak stresu, kurva. Můžem. Dobrý. Já si myslím, že to máme. Goste, tak si řekni, z jaký vzdálenosti se trefíš. Jo, vyčo. Vyjedem dáme na ten kopec, co je před náma. Tak já nevím. No. Tak to může být. Tak, tak. Tak vystupujeme. Okay. Tak se ukáž, Goste. Já si na to vezmu daleko. Já se na to vezmu sluchátka. Ale by to. Počkat. Kde uchod se je? Jaha. Ty ustřelil jsi mu kolo, dobrý. Tady jo. Ale nevím, tady asi. Okej. Ty bíčo. Tak pojďte, když nás to zabije. On tam byly rakety, protože tam byl na tom raketome připevněný. Pojďte, pojďte. Radši se vyskýžme. Než nás to zabije. Jo, ty ho. Jo, no ten tady musí být, nebo vlastně pravda. Jo, máš. Jo, tam mám. Pak to vezmi tak, jak tě vidět. Čeká. Před ním je křoví akorát. Hej no, já ho ještě pohnem. Jo, dobrý, teď se zbořil. Tak nějak ho dej a pak se zařadí i ty hosty, jo? Běž blíž, ale no, derpy mu, tak, tak, tak.
Je hotovo? Ano. Eddie! A šup granát. Oh, yeah. You are like a father to me.